Jedem. Tady máme vlogísek. Minecraft, život na vesnici, epizoda 13. Ano, Štěpánek tady akorát taky jede, valí plný bomby a jede brutální rychlost. Počkáte. No, tak začít. Se spadnu do hajzlu. Ne, abych šel z obchodu. Z obchodu, že? Štěpán Gaja, Štěpán Gaja si koupí velký hovno. Štěpán Gaja, jeho nejvíc. Ano, správně, Štěpán Gaja si koupí velký hovno. Můžete na něm samozřejmě vidět. Budeme Vietnamcovi, což je takové vlastně. Vidíme na něm, že se má velmi Za rád. 3 emeraldy můžeš dostat 3. Ano, správně, tady A to je. tam je lok, tam je kláda. Tam je kláda, já žádnou nevidím, ale tady mám kládu, teda. Já mám taky teda, nevím jak Štěpán. Tam je slunečník. Slunečník, vole. Tam někdo ranuje, počkej, jdeme do ta. Tam ranuje moje teta, počkej, jdu. A víte to? Jo, srazil. To valí to elektrokolo. Štěpán Radek to rozjíždí na plnej kotel. Počkej, může se ve večerce natáčet? Ve večerce? Já taky ne. Asi ne. Jej to tajně. Tak jo. Nebo řekni, že jsi bez... Tajně a ne. Já jsem novinář. Já jsem... Jdete podívat na film. Radku. Musíš tajně. Já budu tady, aby nikdo něco neviděl, musíš mu dát přijel přečinu. Dobrý den. Co dělá? To je retardovaný. Taky karocky. Nevím, asi znal. Asi to mám. Asi větší. To bylo ty. Nenápadný. Kofolu. Originál. Kofolu. Originál. To je to z toho mojeho brčka, co jsem si koupil. Co? Ty jsi koupil brčko. Ty jsi koupil brčko. Já jsem koupil dobré kanál. Na slovíčka, ne? To je ještě lepší. To je ještě lepší. Sexy klapeček. Ne, ani nebo. Vezmi nějakou kukuričku, ne? Kukuričky, bonní. Kukuričky Kaufland. Vízí gelon. Dom. Tady čok. Magdom. No, jo, jaký hovno na botě. Tady valo. Tak, děkuji. Kámo, počkej. Nic nekoupil. 800 milionů? A ty už jsi koupil taky si Trajný. To je všechno. Kačka, ne? Kámo, ještě pane, to je stadlaný. Vám řekl, že ta kočka umí? Không một cái. Nhưng mà em đã ăn được cái gì đâu. Không mà không. Ano. Tak vlogísek už nám pokračuje v normálním stylu. Že jo? Novém stylu, Kámo, který už není tak já jsem dotočil úplně všechny, kámo, ty děcka tam, co tam A tak, jdeme si zkuste mi vrátit blbě. Vážně si... Dobrá. Řekni mi, že jsi právě nenatočil to, jak říkáš, že si plánuješ vyhodit na pršňačku. No já to smažu. Čekám na Štěpána. Počkej, dáme čorka business kola. Počkej, natočím, jak kradu Štěpánovi kolo, jo? Počkej, teď dneska mám své kolo.
Počkej, já tady někde skovám své kolo, jo? Počkej, já tady někde skovám. Tak, mám skováno. Ne, já to nestíhám do prdele. To je hnus. Já ho nemám rád, on si koupil dřív kolo než já, co? On si koupil dřív kolo než já. Dobrý. Počkej, nemůžu nastydnout. Dobrý. Jedem. Ani tachometr mi to nezaznamená. Tak to je vážně rychlost, jako svině. Jo, tak to je... Co? Jo, je 60, že? 80, jo. Ne, já myslím, že 600, vole. Ujdi, píčo. Cože? Protože gravitace je 10, takže všechno krát 10, let's go. Ždyl, vole. Nebo chápeš, z centimetru na metry, to je prostě 100. 10 cm na metry, to já přicházím, když Je měl to 100. 100krát. Takže všechno 100krát, aby si měl průměrnou rychlost. Prostě. Ne, všechno 100krát, aby měl Štěpán svůj průměr. Děleno 100krát, ale... Dělej. A pak ještě, no? Potřeboval jsem se utratit. Tak jsem si utral prdel. A to je vážně šílené. Potřeboval jsem se utratit. Ano, správně. Tak se mámě sešel pít uvnitř. Foťák vypadá, že je čistý. Pokamoval. Se divím, že jsi nepokamoval i ten. No, Štěpánovi někdo kamoval z toho, vole, z počítače. Matouš. Kámo, jsme měli hodinu angličtiny a on řekl who come from the computer. Co to bylo za větu, že ještě pana napadlo hukám? Who come... From the computer, hlavně Ale kdo ne. přichází z počítače. Ne, my jsme měli vymýšlet, jsme měli Šmínovou, my jsme měli vymýšlet. Komputer byl dobře, já jsem měl houkám, ne, Who Kdo je? came, ne kam. Who came, kam víš, co znamená kam? Více jaká? Víš, co to znamená? Co A co to je? znamená? Came je přijít, a ne Ne, kam. Kejm je přišel. Some je přijít. A cum, a co je asi cum, kámo, netuším. Cumlák, že? A to je velký cumlák. Dne ráno, gonguješ. Já vím. Tak tady náš vlogísek vlastně, tady náš vlogísek vlastně končí, tady máme všechny 3 členy, co tady reprezentují tenhle vypíčený vlog. Počkej, já jich mám ještě schovaných pár milionů. Jo, tak ukaž.